si zjistila, že rodina Hájková je velkým hýbatelem hudebního, tanečního a vůbec kulturního dění z Ostrožské Lhoty, odkud k nám také přijela. Ale pokud se stejně jako já marně díváte na to, kde jsou ti dva rodiče a jejich dětí, tak možná jste stejně zmatení jako já, protože já tady prostě rodiče a 11 dětí nevidím. Tak já teď přemýšlím, koho bych pravděpodobně Zdeňku. Aha, vidíte? Necigání. Nelžou, opravdu jsem nevěděla, kdo to je. Tak paní Zdeňko, vy jste prý člověk, který mě řekne úplně všechno. Kdybyste byla tak hodná, představte nám, jak to je teda se vztahy ve vaší rodině Hájkově. To je velice zajímavá otázka, jak je to se vztahy v naší rodině. Já možná přistoupím zrovna teda k představování. Tak my jsme to teda pojali tak na Danielovu výzvu a nějak jsme se zmobilizovali 5 sourozenců a děti, které buď jsou na světě už a umí trošku mluvit. Vaše děti? Různě děti tady tak. Nejsou to cizí děti, jsou to pořád děti sourozenců Hájkovi. Ano, jsou to jako tak děti tady společné, každý má někoho, tak já bych to teď dobře? A já bych teda teďka konkrétně, tak poprosím teda každého, aby se přihlásil, že budu jmenovat. Tak nejstarší sestra Věra Bachanová, rozená Hájková. Tomášek, to je ten malý, co tam momentálně není dobře naladěný. Lucie, za klávesama. Martin. Další sestra je Julie Radochová, rozená Hájková, s kytarou. Tak ještě jednu zvídavou otázku. Jak moc je pravdivé to, co na vás řekl Kamil, že jste opravdu hýbateli mnohého v Ostrožské Lhotě, ať je to stejně jako u rodiny Pavelkovi zpěv v kostele, při mších ve škole, ale u vás je to prej také. Cymbálová muzika, těch aktivit je několik, tak klidně se teď pochválte, teď je ta nejlepší chvíle. No, tak stejně jak rodina Pavelková je teda víc zaměřená na to kostelní zpívání, tak naše rodina teda víc konkrétně inklinovala k tomu folkloru. Takže konkrétně, co to znamená, že inklinuje, tak co? Tak to znamená, že maminka tam vede dětský soubor folklorní, Kameňáček, bratr vede dospělý soubor teďka, pár let nově převzal, až pobral dospělosti. My jsme teda víceméně celé to dětství a mládí byli nějak zaangažovaní vždycky. A většina teda tady hraje v cymbálové muzice. A tatínek, tak ten dělá všechno možné potřebné. Většinou je to takové to neviditelné, bohužel. A to je, přátelé, jedna obec. Potlesk, myslím, zase. Jsem dostala v propozicích, že rodina Hájková nám zahraje a zaspívá 5 valospěvových písní. Jenom takovou perličku, 2 z nich napsal mladý, letos tuším 40-letý křesťanský skladatel Matt Redman z Anglie, držitel 2 cen Grammy, takže to budou velké kousky. Rodina Hájková, Ostrožská Lhota.
poslední teď, kni mi svoje dlaně a děkuji za vše, co on ti dal. Na světě nikoho nikdo.